Maslo je zde s námi jako lidstvo samo. Obohacuje náš život po celá staletí. V době dinosaurů, než narazil máslový meteorit do země, z prachu život povstal a obnovil. V době před dávnými časy, kdy slavili mamuty, jeskyní Malby v Altamiře ve Španělsku, výstavbu pyramid, objevení Ameriky, bitvy na Bílé hoře, stavby Eiffelovy věže, první světové vojně, Lenina, náštěva Hitlera k moci, vodovládce pod světí, sametové revoluce, Pitomy a Kony, Hury, Babišova hnízda, tomuhle, Miloše Zemana. Avšak přichází hrůza, která nemá ve světě obdoby. Máslo stojí 60 korun. Ekonomika světa prudce klesá. Děti v Africe už nemají vůbec co jíst. Úroveň českého YouTube klesá velice rychle. Snížení ceny másla na 59 přilákal spoustu babiček k masivní invazi obchodů. Máslo. To je dneska téma. Proč se tak hrozně máslo zdražuje? Bohužel, mléka je dost. Lidem se prodává bílá břečka, takže naši lidé budou dřít, uskrovňovat se, platit obrovské peníze a živit povaleče a zloděje po celém světě. A co na to naši spoluobčané? Jak reagují? Já jsem tam šel pro rohlíky a proto blázine, to jsou volové takovýhle akce dělat. Konec světa tak, jak ho známe, se blíží ke svému konci. Cena Kinder vajíček se také zvyšuje. Školky se hromadně zavírají. Fitbit spinnery se stávají celosvětovým platidlem. Cena másla láme rekordy. Dneska problém másla je, že my 50% másla dovážíme. Proč ta cena másla vlastně tak vzrostla? Udělejme si malý průzkum, odložíme jednou balení másla a uvidíme, co se stane.